Ahoj Hani, ty jsi teďka dokončila letní intenzivní kurz, Ano, že jo? ano, To bylo s dokončila. Tereskou? Bylo to s Tereskou a bylo to Begins 4. Super. A řekni nám, jak se ti tam líbilo a co ti ten kurz dal? No, kurz byl úplně uchvatný. Z testerky jsem byla úplně unešená. Jde vlastně o to, že já mám přítele, který má spoustu známých cizinců, a takže když my jdeme společně na večeři, tak prostě mám strach bavit se s nima, abych neřekla nějakou hloupost. A tenhle ten kurz mě tak utvrdil v tom, že prostě i já můžu mluvit a že já můžu prostě si s nima popovídat. A už jsme i byli na nějaké večeři, takže Hezky. už jsem to opravdu trénovala a vůbec jsem se nebála. Takže ten ostych jsem ztratila. Aha. A fakt Terce moc děkuju za to, že to bylo úžasný a skvělý. No, výborně. A chystáš se nějak dál pokračovat na angličtině? Určitě ano, protože jsem se teď rozjela a nechci se zastavit, abych zase někde zakrněla, takže určitě pokračovat budu. Nebude to jenom kvůli tomu, že abych se mohla bavit s přáteli, ale i kvůli třeba zaměstnání a i vlastně i pro svůj osobní život, když právě potkám nějakého cizince na ulici a potřebuje pomoc a já mu můžu konečně pomoct. Výborně, super. A kdy ti teda uvidíme zase na kurzu? Budu začínat příští týden na Intermedia 1. Skvělý. Takže už se těším. Takže my se taky těšíme. Takže díky moc. Ahoj. Ahoj.